Takže čus, jmenuji Hacker One, no a já vás vítám u tohle dalšího videa. V tomto videu snadokrát povíme něco o celkem dost velkém průseru Activisionu, co se týče jejich nově přidaných zbraní do Black Ops 3. Takže začal bych tím, že Activision začal přidávat do Black Ops 3 nový zbraně, což asi jako hrátej, jo, je super, budou tam nový zbraně, budu moc čím mít sakra hrát. Ano, což to by takhle fungovalo a ano, to by takhle bylo super. Jenže oni začali přidávat nový zbraně jenom do supply dropů. Pro ty, kdo neví, co jsou supply dropy, tak je to něco jako Bednavel CSGO. V průběhu hraní dostáváte CryptoKey. CryptoKey je měna, za který si vlastně jakoby kupujete ty supply dropy. A pak si můžete koupit Call of Duty pointy, za který si taky můžete koupit supply dropy. A tyhle ty Call of Duty pointy získáte jenom tak, že se je koupíte. Za začátku Treyarch, který vyvíjeli Black Ops 3, říkali, že v supply dropech budou jenom kosmetické úpravy, budou tam kamufláže, budou tam různý gesta, budou tam prostě oblečky na panáčky a tak dále, prostě jenom kosmetické úpravy. No a právě nedávno začal Activision přidávat do supply dropu přeskinované nože, tudíž butterfly knife, páčidlo, meč, ano, dokonce i ten meč, hasák a prostě přeskinovaný nůž. OK, ty zbraně nepotřebuju mít, fajn, tak ať tam tak nějak jsou. No a pak přidali kuši a revolver. OK, tyhle ty dvě zbraně jsou takový jako, tak jako jo, no, jako tak budu s tím hrát s takový ty mentálně postižený lodi, pro mě to jako extra nějak není, takže takový je můj asi přístup k těm dvou zbraním. A pak to právě začalo, pak to každému mělo dojít, že se to zvrtne, a to tím, že právě oni začali přidávat normální zbraně. První normální zbraň, v uvozovkách teda normální, zase tak normální ta zbraň teda není, je útočná puška MX Garand, což je vlastně útočná puška, která má 8 nábojů a nedá se přebíjet. Jediný způsob, jaký můžete přebít, je ten, že vlastně vystřelíte zásobník a pak až můžete nabít. Jo, takže ta puška jako je to single fire, je to prostě jako nic moc, ale zase jako jo, párkrát bych to chtěl zkusit, pak to odhodit do kouta a v životě se na to ani nepodívat. A teď největší blbost, co Activision udělal. Přidali do supply dropu normální zbraň. Samopal MP40, což je tuším, že německý samopal z druhé světové války, nejsem si úplně jistý. Zkrátka, dobře, MP40. Samopal není zase nějak úplně extra nejsilnější zbraň ve hře, ale je zábavná, je fun s ní hrát. Není nějak extra silná, ale je zábava s ní hrát. Je to prostě průměrný samopal. A jelikož tyhle ty zbraně jsou epic až legendary itemy, tak se k ním dostanete opravdu hodně těžko. Pak ještě jedna věc, co udělali Activision a čím mě jako fakt naštvali. Určitě každý zná Nuketown 3. Prostě nová mapa bonusová, která byla v Black Ops 3. Já jsem si koupil Black Ops 3 hned den vydání. Nuketown jsem neměl. Zaplatil jsem si Season Pass, Nuketown jsem neměl, ačkoliv mám ten Season Pass, tak jsem nějakou dobu neměl Nuketown. Naštěstí jsem pak povedl dostat kód s Nuketownem, tam je sice úplně na hovno, ale jde o princip, že já si koupím Season Pass, koupím si základní hru a bonusovou mapu tam prostě nemám. To, že vy si koupíte Season Pass, nemá vůbec žádný vliv na ty zbraně. Kdybyste třeba dostali, já nevím, 2-3 zbraně zdarma, jelikož máte Season Pass, protože hej, ten Season Pass je tam k tomu, abyste dostávali zbytek obsahu zdarma a nemuseli si ho kupovat, tudíž DLC zbraně by měly být pro uživatele Season Passu. Nebo aspoň vlastník Season Passu by si měl vybrat aspoň 3 zbraně, který z té dané položky chce. Jo, to by bylo super. Takhle ten Season Pass slouží k tomu jenom, abyste měli nové mapy. A to mi přijde naprosto zbytečný. To je naprosto zbytečných vyhozených nějakých $50 nebo kolik. Já jsem celkově za Black Ops 3 dal 3350 Kč. Za základní hrou i se Season Passem. Nedostanu prostě nový zbraně. Jakože what the fuck, tyhle tím mě vážně Activision hrozně nasral. A já doufám, že se s tím něco začne dělat, protože je blbost, aby držitelé Season Passu byli takhle ostrkovaný prostě do hajzu. Jakože to jsou obyčejní hráči, kteří si akorát zaplatili tu hru, která je už celkem tak dost předražená. A OK lidi, to je tak nějak všechno. Svůj názor tady k tomu napište do komentářů a to je tak nějak všechno. Takže se mějte hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus.